všichni přišli kvůli tady Martinu Pánkovi a daňové konkurenci. Martin Pánek, který ještě něco k němu, tak je to tedy ředitel Liberálního institutu a taky je vlastně on je v Evropském parlamentu, poradce Evropského parlamentu. Poslance. Poradce Evropského, v Evropském parlamentu. Tak. Takže předávám slovo, děkujeme. Já děkuji za úvod a studentům za svobodu a Evě speciálně za pozvání a za organizování téhle přednášky. Bude to dneska trochu punk teda, hraje nám tady muzika z baru a nemáme plátno, takže promítáme na nějaký obraz zákusku, nebo já nevím, co je to zákusek. Zákusek a desert. To je to jako desert. Jo, tak. Plátno je vyšlo tu. Ale počkej, když se to jmenuje jako poušť, a ne jako zákusek. Na té píčka slovo. Tam chybí to se? Teď jsem přerušil tok myšlenek. Takže máme prezentaci prostě na nějakém zákusku, desertu nebo co. A takže já doufám, že uvidíte tu prezentaci. Omlouvám se, že prezentace je v angličtině, protože já už tuhle prezentaci nebo tuhle přednášku dělám asi 5 let. A pořád se to snaží vylepšovat a poslední iterace byla na konferenci studentů za svobodu v Bruselu, kterou jsem měl teď v říjnu, tak jsem to celý přeložil do angličtiny a trochu jsem to pozměnil tu prezentaci a dneska už jsem to nechci přeložit zpátky do češtiny. Takže to celý anglicky, kromě těch slajdů, co jsem tam dneska dodal do další iterace, abych to ještě vylepšil, tak ty budou česky, ale jinak to asi anglicky snad v Brně. Brno to je starý mezinárodní město, tak se snad budeme rozumět. Abych řekl ještě něco k Liberálnímu institutu. Liberální institut je think tank, říkáme na takhle liberálních shromážděních, na levicových shromážděních a do respektu říkáme, že jsme neziskovka a existujeme od roku plus minus 89-1990, tam je trochu to sporný s založením. V 90. letech jsme byli silnej think tank známý s bohatým rozpočtem a dobrou produkcí. To pokračovalo někdy do roku, dejme tomu, 2006 až 2010. Pak to trochu odumřelo a já a Dominik Stelkal jsme se dohodli před pár lety, že se to pokusíme oživit, takže poslední rok byl ředitelem Dominik Stelkal a teď jsem to převzal já. Jestli se nepletu, tak snažím se vylepšit, oživit Liberální institut a tady přednášky, se kterými jezdím do širého světa až do východní Asie, jsou jedna z činností, kterou se chceme nějak prezentovat a zase dostat do myslí lidí a do myslí politiků. Můžeme se pak třeba pobavit o tom, co děláme, jestli nám s tím nějak můžete pomoct, nebo škodit naopak. A moje téma, teda dnešní, je ekonomický téma, který jsem já zpracoval jako svoji diplomku na Národohospodářské fakultě Vysoké školy ekonomické, kde jsem to teda dokončil pod dneska docentem Ševčíkem, který se s náma teda soudí o to, jestli je nebo není ředitel Liberálního institutu. Takže my spolu nemáme úplně dobrý vztahy, ale to je asi na jiný téma, možná pro právníky. Tak, téma je strašně záživný, protože daně to baví každýho a obzvlášť daňová teorie, takže se do toho pustíme, jestli to funguje. Jo, výborně. Tak, tady mám krásný graf. Na začátku si myslím, že je důležitý vysvětlit, co to je a co to není Lafferova křivka. Jak mi nedávno někdo na Twitteru tvrdil, Laffa je tova křivka. Je to teda Lafferova křivka, Laffa je tovou křivka, já neznám, třeba něco z vojenství, nevím, ale Lafferova křivka. Co nám říká? O tom se v médiích a v politických debatách často mluví a většinou naprosto nesmyslně. A já se pokusím vysvětlit, proč jsou ty debaty podle mě většinou naprosto nesmyslné. Lafferova křivka
Laikum připadá často jako něco, o čem nikdy neslyšeli. Někdo tvrdí, že ta laferová křivka vůbec neexistuje. A tak. A což podle mě není pravda. Podle mě to dává velmi dobrý smysl a velmi jednoduše se dá dokázat, že existuje. Což já dokážu na tom, že prodáváme rohlíky. Každý, kdo někdy něco prodával, ať už jako jednotlivec nebo jako firma, zná podobnou křivku, jako je Lafferova křivka, akorát se jí neříká Lafferova křivka, když prodáváte rohlíky, ale to je celý rozdíl. Když prodáváte rohlíky, tak si můžete stanovit tu jejich cenu, a v závislosti na tom, jak ustanovíte cenu, prodáte množství. Já jsem si to vymyslel, tak dneska v Excelu jsem tam napsal nějaký vymyšlený ceny a vymyšlený množství. Ale logicky, intuitivně vidíme, že když budu mít rohlík zadarmo, tak jich prodám strašně moc. Ale můj výnos z těch prodaných rohlíků nic nebude. Když budu prodávat rohlíky za korunu, tak jich prodám, dejme tomu 2000, což bude moje maximalizující cena, na tom vydělám nejvíc korun. Když je budu naopak prodávat za 100 korun rohlík, tak si nikdo žádný rohlík nekoupí, nebo třeba jeden člověk a vydělám teda jako 0 korun nebo 1 korun, když tam přijde prostě nějaký hipster, já mu řeknu, to je prostě bezlepkový rohlík z Whole Foods, dovesu mu až z New Yorku, tak třeba nikdo si ho koupí, no. Ale asi jich neprodám hodně. A já, ty ceny, co jsou mezi tím, tak my víme prostě, že to lidi nakoupí, když je to levný, tak jich nakoupí hodně, ale já jsem mám malý výnos. Když je to drahý, tak jich lidi nakoupí málo a já jsem mám malý výnos. Takže my víme, že takhle nějak ta tabulka bude vypadat. To ví každý podnikatel, každý, kdo něj tady, když se zeptáte pána, co mi tady běhá s tím velbloudem nebo s čím, tak ten má určitě potvrdí, že když bude prodávat velblouda za 200, tak určitě na něm neutrží tolik peněz, jako když ho prodává za 44 korun. Takže ta křivka prodeje rohlíků vypadá takhle nějak. Já tady mám napsáno, nevím, jestli to přečíst na desertu, výnosová křivka prodeje rohlíků. Ten graf je teda trochu špatně, protože on není v měřítku, tady v skvěceně za kus, ono by to mělo být víc takhle nějak. Takhle daleká, ale když jsi nechtěl dneska s tím Excelem zase tolik bojovat, takže to mám takhle. Takže my víme, že výnosová křivka prodeje nějakého statku nebo nějaký služby vypadá takhle. To je prostě jasná věc. A ví to každý člověk na světě, který nikdy něco prodával. A teď, proč teda by to nemělo platit pro vládu? Někteří lidi tvrdí, že Lafferova křivka je výmysl a že to vůbec neexistuje. Lafferova křivka je prostě ta samá křivka, akorát mluví o tom, když vás... Tady je dole. Daňová sazba a tady je daňový výnos. Takže vláda stanoví nějakou daňovou sazbu a má nějaký výnos. Když vláda stanoví 0% daň, tak je jasný, že vybere 0 korun. Když stanoví daň z... Jak se jmenuje? Daň z příjmu fyzických osob, když stanoví 100%, tak vy nepůjdete do práce, protože co byste tam chodili, když vám to všechno sebere vláda. Takže zase víme, že když bude daň 100%, tak vláda vybere 0 korun. Takže my víme, to je jasná věc, že my víme tady ten bod a tady ten bod. A z logiky věci, co tady prodáváme rohlíky, víme, že ta křivka musí mít takový na nějaký tvar. To jsou podle mě naprosto nesporné věci, takže když někdo říká, že ta křivka neexistuje, podle mě lže, anebo vůbec neví, o čem mluví, protože to, co jsem tady teď odprezentoval, je podle mě naprosto bezesporné. My nevíme, co je pravda, jak přesně ta křivka vypadá. Že my nevíme, jestli je takováhle, nebo takováhle, nebo takováhle, nebo takováhle. A to je další zásadní věc, o který se nikdy nemluví. Je rozdíl, jestli se bavíme o Lafferově křivce nebo výnosové křivce u těch rohlíků v krátkém období nebo v dlouhém období. Když by vláda mohla, což jako u nás nejde, ale kdyby to šlo a mohli by říct, od zítřka je prostě DPH 50% a daň z příjmu fyzických osob 80%, tak jako vy s tím nic neuděláte. Zítra budete muset jít do práce, budete si muset koupit to jídlo, budete si muset koupit, já nevím co, takže bude, minimálně to jídlo a minimálně práce budete muset jít, takže nějaký ten daňový výnos ta vláda bude mít v tom krátkém období. Ale pokud ty daně budou takhle dlouhodobě, tak vy asi to nebudete chtít platit, tak se přestěhujete do Bratislavy, nebo na Luník, do Košic,
do Varšavy, do Bruselu se někdo přestěhuje, do Moskvy, jako Gérard Depardieu, který se tam přestěhoval kvůli daním údajně a tak dál. V dlouhém období je jasný, že ta vláda čelí mnohem větší konkurenci než krátkému období, což je dobře ilustrovaný na tom, že když to bude na zítra, tak s tím ty lidi nic neudělají, budou prostě muset do té práce jít, budou muset si ty to jídlo nakupovat. Když ta vláda ale řekne, bude to až za dva roky třeba, tak spousta lidí se dokáže nějak zařídit jinak a někam se odstěhují. Kdo umí německy, tak se odstěhují do Německa, kdo umí japonsky, myslím se třeba do Japonska. Takže je rozdíl, což jsou podle mě tyhle ty dvě křivky. Tady to je křivka, Lafferova křivka krátkým období. Když zítra složená daňová kvota bude 70%, tak si nic neuděláme a to bude tam někde bude ten bod, kde vláda maximalizuje ten výběr. Když to ale bude pokračovat tak několik let, tak my víme, že prostě ty lidi tady nebudou podnikat, nebudou pracovat, nebudou si nakupovat ty statky, takže nebude ten bod, kde se maximalizuje ten výběr tady, ale bude spíš víc doleva. To jsou zase naprosto obecné věci, platí jak pro toho prodavače rohlíků, tak pro tu vládu. Když vy máte prostě obchod, do kterého chodí všichni lidi všechno nakupovat, jmenujete se třeba ČES a najednou zvednete sazby, pokud by to ČES směl, tak ty lidi, jako jim to bude chvíli trvat, než zjistí vlastně, že nemusí odebírat tu elektriku od ČESu, ale od pražské energetiky, já nevím, existuje brněnská energetika nebo něco takového. Je to EO. Že? Je E.ON. Tak tady máte E.ON. Trvá vám dva E.ONy, než zjistíte, že můžete odebírat elektriku od někoho jiného než od ČESu, ale nakonec to zjistíte. Takže pro ty biznesy platí ta stejná logika, prostě, že ta jejich výnosová křivka v krátkém období vypadá jinak než v dlouhém období. To samý platí pro tu vládu. Skoro nikdo to neříká, proto nejlepší článek o Lafferově křivce v češtině jsem napsal já, kde právě tohle to píšu. Že Lafferova křivka je jiná v krátkém období a v dlouhém. Bohužel jsem na to nepřišel já. To jsem okopíroval od Grega McEwa, který právě to řekl v jedné anketě, kde se ptali ekonomů, kde se láme Lafferova křivka, nebo kde se ohejbá, tak mu řekl, no, bavíme se o té Lafferově křivce v krátkém období nebo v dlouhém období. Já si řekl, to je geniální, mě to nikdy nenapadlo, proč o tom nikdy nikdo nemluví. Takže jsem to já napsal, a od té doby to nikdo ode mě neopsal, takže pořád můj článek je o tom nejlepší. A já teď o tom musím mít ty přednášky, abych na to upozorňoval. Existuje taky takzvaná Rahnova křivka, o té nemluví už vůbec nikdo. To vyvinul Richard Rahn, což je spolupracovník nebo výzkumník Cato Institutu, kde jsem kdysi byl na stáži před 5,5 rokama. Už jsem starý, takže jsem byl kdysi na stáži. A ten právě tu Lafferovu křivku převed na velikost vlády, tady na té ose X, a na růst HDP na ose Y. Což když se na tím zamyslíme, tak to vlastně Lafferova křivka v tom dlouhým nebo velmi dlouhým období. Velikost vlády nám říká, jaký je vlastně to zdanění v té ekonomice. Co ta vláda přerozděluje. U nás je to nějakých 40% den daňové svobody podle liberálních zdanění. To letos byl 20. května, jestli se neproti 22. tak nějak. A růst HDP, víme co je růst HDP. Když se podíváme, ten RAN na to má nějaké výpočty a nějaké příklady ze světa. My víme o tom, že když jdeme víc doleva do zemí, jako jsou Hongkong a Singapur, kde ta vláda je malá, kde to zdanění je malý, ta vláda to přerozděluje mý, tak my víme, že tyhle ty ekonomiky rostou rychleji. A víme, že ekonomiky typu Francie, kde to přerozdělení je 60-70%, dneska snad už ne, ale je to přes 50, tak my víme, že ty moc nerostou. Co se děje, čím, ještě, když půjdeme ještě víc doleva, tak to je předmět vášnivých sporů mezi anarchokapitalistama a minarchistama, nebo anarchistama toho libertariánského ražení a minarchistama. Minarchisti jsou ty liberálové, co říkají, jako dobře, všechno má být soukromý, ale ta vláda by přece jenom měla dělat soudnictví, policii, armádu, parlament, nějaký základ...
Nechce dělat růst. Takže tady je spor. No? Ty anarchisti tvrdí, že když půjdeme dolovat nule, takže ta křivka půjde ještě víc nahoru. A my anarchisti tvrdí, že když půjdeme k nule, tak ta křivka půjde dolů. Na to nemáme moc příklady z reálného světa, proto je to předmět vášnivých rozporů na webech typu forum svobodného přístavu a tak. Kanál. Já si jenom tak říkám, jestli náhodou tam ta anomálie, jak to jde blůh, tenhle nemůže být třeba tím, že jako není vláda, která by měřila GDP. Ne, tak to může měřit tady studenti za svobodu, v liberální společnosti budou třeba měřit HDP Brna, nebo já. Ta myšlenka každopádně za tím, že to klesá, je, když to řeknu tak, aby to přijali i anarchisti, pokud nejsou poskytelné veřejné statky, kterýma měl zmínit policie, právě soudy a tak, vymáhání smluv, co jsou ty soudy, tak je jasný, že ten produkt půjde dolů. Když já budu mít nějakou svoji banku nebo tady restauraci a bude mi to kdokoliv moc vykrást a já se nebudu moc bránit, tak je jasný, že nebudu chtít investovat, takže ten produkt půjde dolů. A je už jedno, jestli ty veřejné statky, jako tu ochranu majetku, zajišťuje nějaká soukromá agentura nebo veřejná agentura, tím překonáme ten rozpor. A je jasný, že tady ta křivka je zase platná, ne? Že když je džungle, právní džungle, kde se všichni střílí a vládnou nějaký warlordi, tak je jasný, že se nebudeme mít tak dobře, jako když se prostě nějaký minimální statky, veřejné statky poskytovaly. Spor mezi liberálama a nějakýma lidma, lidma, co tvrdí, že musí být vyšší vláda, je v tom, co oni tvrdí, že jsou ty nezbytné teda veřejné statky. Někteří lidi tvrdí, že musí být zdravotnictví poskytovaný veřejný statek, že pokud není, tak spousta lidí vám umře nebo má zápal plic nebo co a nemůže pracovat, takže zase se nacházíme tady na té křivce vlevo. Podle mě na to nejsou moc, nemají na to moc důkazy, ale říkají to. Tak. Je jasný teda, co nám ukazuje Lafayette křivka. Doufám, že jo. Se napiju a můžeme přikročit dál k tématu, o kterém je vlastně celá ta prezentace, to byl takový úvod. Chtěl jsem tím říct, že vláda vybírá nějaký ty daně, to je ten její příjem, a poskytuje za to nějaký statky. Za to prostě poskytuje, ať už za to nebo ne za to, poskytuje nějaký statky, jako jsou dneska ty silnice, soudy, policie, a tak dále, můžeme si o tom myslet, že to nefunguje, nebo že to by to mohlo fungovat líp. Poskytuje za to třeba České dráhy, poskytuje za to Českou televizi. A prostě něco nám se to dává, cože to jsou pro ní náklady. A teďka to zajímavé je, že ta vláda vlastně není sama, že má nějakou konkurenci. Stejně jako když vy prodáváte rohlíky a dáte ty rohlíky za těch 1000 korun, když nepřečíte moc lidí, že potom, že to je bezlepkový rohlík z Volma a z Whole Foods, tak on půjde vedle do Teska a koupí si ten rohlík za tu korunu. Takže vy máte tu konkurenci jako pro vašem rohlíku a stejně tak ta vláda má nějakou konkurenci. Protože když se vám nelíbí, že tady vláda vás zdaní moc, tak můžete jí říct čau a já prostě jdu někam já. Když jste firma, tak to máte strašně jednoduché. Jo, tohle je starý graf. Když jste firma, tak vám stačí právník v jurisdikci typu Kypr, Irsko, Hongkong, Isle of Man a já nevím, Panama, já nevím, kde všude se zakládají firmy. Tam stačí najmout právníka, ten vám tam zřídí, ten vám tam inkorporuje tu firmu a vy když umíte dělat vnitropodnikový účetnictví dobře, tak tvrdíte, že vlastně ty zisky máte v tom státě a můžete si optimalizovat tu svoji daňovou sazbu docela dobře. Proto vidíme, že daňová sazba firem postupem času klesá v OECD a i v zemích, co nejsou v OECD, klesá ta daňová sazba firem, protože ty firmy, pro firmy je strašně lehký mít ten daňový domicil, jak se říká, v nějakém jiném státě. Jak říkám, většinou vám stačí na to právníka, nějaký dobrý účetní, který to umí proučtovat, že
to kafe ve Starbucksu, co jste sice prodali tady někde v Brně. To je, ta služba je sice poskytnutá v Brně, ale kvůli tomu, že ta značka je v tom Irsku, takže vy řeknete jako fajn, on si tady koupil to latéčko za 150 korun, nebo kolik stojí, ale z těch 150 korun ta značka udělala 140 a ta značka sídlí v Irsku, takže vlastně z těch 140 korun jste zaplatili tomu Starbucksu v Irsku. Takže když jste šikovný, tak si to takhle převedete a platíte tu daň v Irsku, kde takhle pro ten Starbucks je nulová, protože v tom Irsku mají se zákon, že tam platíte tu daň jenom z těch operací, co jste udělali v Irsku. Takže vy řeknete, no ale to latéčko já jsem prodal v Brně a ne v Irsku, takže z toho platíte tu nulu. To je to, o čem teda to Irsko se hádá s tou Evropskou komisí, protože tam mají tady to. V jiných zemích teda zaplatíte tu daň třeba 1% z těch 140 korun, v Irsku platíte jenom, neplatíte to. Takže, sečteno, potrženo, když jste firma, tak můžete lehce zdrhnout. Nakonec to došlo i Spojeným státům, že nemůžou mít tu sazbu ta federální sazba byla 35%, což bylo neudržitelné a musel by to nejspíš změnit i demokratický kongres, protože ty velké firmy jako Apple drželi strašný spousty peněz na offshoreových účtech právě kvůli tomu, aby to nemuseli zdanit v Americe. A bylo to dlouhodobě neudržitelné. Spojené státy měly neskutečně vysokou tu sazbu daně z příjmu právnických osob a v loňském roce, to teda republikánský kongres snížil a Trump to teda podepsal. Takže USA už nejsou tady ústudně takhle vysoko a už jsou tady méně. Někde. Tam je k tomu připočítá ještě státní daň z příjmů těch právnických osob. Jakože vy jste v Texasu nebo kde v Kalifornii, tak ještě Kalifornie vám napaří nějaký další 5%, takže ještě musíte zaplatit tu státní daň. A nakolik to Trump snížil? Já teď jo. Teď si myslím, jestli to 19 nebo 21. Oni chtěli, Trump sliboval snad v kampani 17, nějaký číslo. A není to až tolik, jak to se bylo v té kampani. Ale, takže pro firmy je strašně jednoduchý změnit ten domicil. Stačí vám na to právníka, šikovný účetní. Pro lidi to tak lehký není. Když jste člověk, tak se vám nechce stěhovat, jo? Vy se fakt musíte fyzicky přesunout. Ta firma může dál normálně operovat tady, ale má prostě ty nějaký ty právníky a účetní klidně taky tady, anebo v těch jiných zemích a to je pro ní celý všechno, co musí dělat. A když se vy chcete přesunout, když osobní daňový domicil se chcete přesunout, tak se fyzicky musíte přestěhovat, pokud nechcete páchat daňový podvod. A což je mnohem těžší, vy tady máte rodinu, kamarády, tak se vám moc nechce. Takže si řeknete, tak já se přestěhuju do těch Košic, až teprve zvednou tu daní na 70-80%. Takže vidíme, že zatímco ty daně firem klesají, tak ty státy, aby si to vyrovnali, tak jim stoupají ty podíly na daní z příjmu. Vidíme to pro Spojené státy, vidíme to pro Británii, vidíme to ve všech jiných zemích, že ty sazby daní jsou vyšší pro občany než pro firmy. Výjimkou, to je starý graf, takže nevím, jestli to platí. Výjimkou bylo Slovensko, kde to bylo stejně. Ale já už nevím, jestli to ten Fico zrušil, nebo ne. Jestli je tady někdo Slovák, který mi to možná řekl. Ale bývalo teda, že Slovensko mělo tu daňovou sazbu stejnou pro lidi a pro firmy těch 19%. A já mám pocit, že to Fico zrušil teď v tom poslední období. Možná ne, takže možná Slovensko je jediná výjimka. Jinak všude vidíme, že zdanění lidí vyšší než zdanění firem, což je proto, že ty lidi nemůžou zdrhnout. A to tam není připočítané, to tam nejsou připočítané ty povinné odvody. Na zdravotní, na důchody, v Německu, na církev, na místě tam je a tak. Evropská unie se snaží, tyto nemají rádi,
daňovou konkurenci a naše obecní konkurenci jurisdikcí. Takže Evropská unie se to snaží všechno centralizovat. Takže máme jednotný evropský právo, což je takzvaný acquis communautaire, jednotný cla, jednotnou zemědělskou a rybářskou politiku, jednotnou azylovou politiku, jednotnou měnu, který země se tomu brání, jako Švédsko, Česká republika a další, nicméně je jasný, že je evidentní, že na to tlačí. A teďka v posledním roce vyběhli komisař pro finance a další, že chtějí rozhodně harmonizovat daně. Už dneska máme minimální DPH, což Evropská unie tvrdí, že to je kvůli tomu, aby neexistovaly distorze mezi členskými státama, takže nastavila minimální DPH. Což se na tím zamyslíte, taky blbost, kdyby nechtěli distorze, to znamená, aby ty daně byly všude jinak, tak měli nastavit maximální DPH. Kdyby nastavili maximální DPH 20%, tak ty distorze by byly mnohem menší, protože ty státy jsou tak sami od sebe tačený k tomu, aby ty daně zvyšovaly, takže ty daně by asi byly kolem těch 20%, ta DPH by asi byla kolem těch 20%. Zatímco dneska tedy, když máme minimální DPH 15%, tak ta není nikde. Ani v jednom členském, nebo možná moc nikdy, myslím, že už ne. Ani v jednom členském státě není ta DPH na té minimální sazbě, takže ta minimální sazba vlastně s žádnýma distorzima vůbec nevyrovnává, protože žádný stát nemá zájem na to mít pod tu minimální sazbu. Teďka se strašně mluví o tom, že se zavede CCCTB, co jsem se musel naučit. Znamená to Common Consolidated Corporate Tax Base, že všechny firmy v Evropské unii budou mít nařízeno evropským právem, jak počítají daňový základ a z jakého teda daňového základu od něho odvádějí tu daň z příjmu. Ta daň teda bude různá, takže v Irsku bude 12%, nebo kolik mají daň z příjmu právnických osob, u nás bude 19%, v jiný zemi bude třeba 40%, já nevím, tam mám pak někdy graf. Ale bude se to, ten základ, že bude stejný. Evropská unie popsala za poslední rok neskutečný tuny papíru o tom, všechny ty výbory, pardon, já tady na to nesmím šlapat. Teď si můžete proměnit ten zákusek. Já jsem odvařil možná projektor. On to párkrát přijde. Párkrát. Tak, pardon. Já jsem třeba ve výboru v Evropském parlamentu, který se jmenuje, něco jako výbor pro daňovou kriminalitu, vyhýbání se daním a tak dál. A tam se neustále mluví o tom, jak se musí harmonizovat ty daně. A co oni si myslí, že fakt prosadí, je ta společná daňová sazba pro ty podniky. Tak já si tady můžu přepnout slide, aby ho neuvidíte, ale tam jsou stejné informace, jenom pro mě, abych věděl, co mám říkat. Takže Evropská unie, to je ten centralizační model. Vy tady plašíte lidi, oni sledují vaše opravy. On si musí nejdřív vychladit lampu, pak se zapná. Já teď nemám grafy, takže já nepotřebuji. Kdežto, když se podíváme na Spojené státy nebo na Evropu, jak funguje v jistých věcech do dneška, a v jistých věcích, která fungovala tam, dokud to Evropská unie nezharmonizovala, tak máme 50 různých států, plus minus 50 států existuje v Evropě, 50 států víme, že existuje ve Spojených státech. A tam máme prostě různé kultury, jako v Evropě, prostě někde v Moldavsku je trochu jiná kultura než ve Švédsku, stejně tak ve Spojených státech je trochu jiná kultura někde v Kalifornii než v Michiganu. Takže ty lidi žijou trochu jinak, volí jiný politiky, tím pádem nejsou všude stejný zákony, nejsou všude stejný předpisy. Což vede k tomu, že ty předpisy se liší a dá se pozorovat, který jsou lepší a který jsou horší. Tak to jsou třetí zarážky, akorát jsme to s tím. Takže dobrý předpisy se můžou kopírovat a ty špatný se můžou nekopírovat. To znamená, že když Texas má ve své ústavě, že jeho parlament se schází jednou za dva roky na 90 dní, nebo 120, tak
se prostě sejde jednou za dva roky, za tři měsíce to mají vyčerpaný a dál už nemůžou přijímat žádný regulace. Takže Texas prostě má je svobodnější, co se teda minimálních ekonomických regulací týče a má lepší dneska hospodářský výsledek než třeba Kalifornie, takže spousta lidí se stěhuje z Kalifornie do Texasu. Projevuje se to například v tom, že když si pronajímáte kamion nebo nákladák, jak se to vozí, a stěhujete se teda z Kalifornie do Texasu, tak ten kamion z Kalifornie do Texasu stojí mnohem víc než z Texasu do Kalifornie. Protože z té Kalifornie jedou plný a z Texasu zpátky jedou prázdný, protože si jedou ty lidi tím směrem do toho Texasu. A to jsem si nemyslel, to fakt existuje. To si můžete najít na webu, kolik stojí takhle kamion z Kalifornie do Texasu a z Texasu do Kalifornie a je v tom velký rozdíl v těch cenách. Což má za někdy teda za následek, to je debata spíš na přednášku o migraci. Někdo tvrdí, že toho bude mít za následek, že Texas se stane přeregulovaným tak jako ta Kalifornie, protože se tam odstřihují ty voliči, co dřív volili tu velkou regulaci v Kalifornii. Což je sporný téma na jinou přednášku nebo pak na debatu. Nicméně, a ještě se to projevilo v tom, že když Austin, hlavní město Texasu, zakázalo Uber, tak se muselo čekat asi rok a půl na to, než se prostě sejde ten texaský parlament, protože oni už si vyčerpali těch 90 dní na začátku toho volebního období a pak se nemohli sejít. Takže se čekalo rok a půl na to, až se sejde texaský parlament a přijme texaský zákon, který přebije ten austinskou regulaci. Takže dneska Uber zase může v Texasu jezdit, ale moc se muselo počkat na ten parlament. A v Americe je strašně lehký přesunout se právě ze státu do státu, ať už z Kalifornie do Texasu, nebo z Maine do Vermontu, nebo z New Yorku do Virginie. Mluvíte stejným jazykem, ty lidi sledují v podstatě stejné pořady, když náhodou se teda nepřestěhujete do nějaký komunity, kde sledují Fox News, tak sledují zhruba to samé, co vy, a můžete se s nima normálně povídat. Je to celkem jednoduchý přestěhovat se. V Evropě to mám horší. Tady každá země si mluví svým jazykem a ještě na to strašně pyšná. Takže je to trochu těžší než v Americe, nicméně pořád to existuje minimálně v těch daních. Ta konkurence mezi těma zeměma pořád existuje. Neexistuje už dneska skoro vůbec, co se týče předpisů na ochranu spotřebitele, takzvaných předpisů na ochranu spotřebitele, které jsou v podstatě totožní v celé Evropské unii. To se ta unie harmonizovala a monopolizovala v podstatě celý. Tady je zajímavá věc, kterou se můžeme dočíst v ekonomické a politologické literatuře, že lidi a ty lidi, co se tím zabývají v těch posledních 50-100 let, to brali jako strašně jako složitou záhadu, že lidi vlastně vůbec nic neví o tom, koho volí. Lidi většinou ani neznají svého senátora, svého poslance, nic. Já vím, kdo je náš senátor, protože zrovna jsme měli ty senátní volby, ale jako neřekl bych, asi bych nedal život za to, že bych věděl, kdo byl ten senátor předtím. Kdo jsou naši poslanci, náš kraj má 5 poslanců, já nevím ani jedno to jméno. A to si myslím, jako, že jsem zrovna člověk, co se o politiku docela zajímá. Možná jako se ukazuje, že ne. Fakt si v našich 5 poslanců, 5 za Karlovarský kraj, já neznám ani jednoho. Ani kdybyste mě učili, tak vám neřeknu ani jedno jméno. Takže vědátoři zjistili, že lidi vlastně vůbec o té politice nic neví a jdou volit. Neví nic o těch programech, neví nic o těch lidech a jdou volit. Já taky jdu volit. Přestože neznám ty poslanci, tak já samozřejmě jdu z těch sněmovních volbách volit. Takže já jsem možná typický příklad toho, o čem oni píšou v těch paperech. Ale když si lidi kupují televizi a zeptáte se jich, tak to oni vám zasvěcení o tom pohovoří. Oni vám řeknou, no ne, já si kupuju tuhle televizi, protože tamhle ta televize od jiné značky nebo od té samé značky, ale jiná televize má tohle a tohle parametry a já si kupuju tuhle televizi, protože já rád koukám na fotbal nebo já rád koukám na Václava Moravce a na to mi vyhovuje tamhle ta televize. A ty lidi o tom dokážou říct mnohem jako solidnější věci o tom, proč si koupili tuhle televizi, než proč zvolili tady toho politika. Což z toho hlediska prostě toho celospolečenského významu, když si říkáte, to je úplná kravina. A když se na to podíváte z pohledu toho člověka,
Tak jako jestli volím já v Karlovarském kraji ANO, ODS, Svobodný nebo Korunu Českou, je úplně jedno, ty volby dopadnou úplně stejně. Můj hlas to vůbec nějak neovlivní. Takže já když o tom nic nevím, tak to vůbec nějak neovlivní ty volby a neovlivní to můj život. Já tam můžu nejít a jít a dopadne to přesně stejně. Složení poslanecký sněmovny bude úplně stejný, ať to udělám nebo neudělám. Když si kupuju televizi, kupuju si nějakou blbou, nějaký blbý krám, tak to ovlivňuje můj život zásadně a každý den jsem naštvaný, že jsem si koupil blbou televizi. Takže je logický, že výběrem televize strávím víc času, než výběrem politické strany. Což bohužel teda platí i pro některé členy politických stran, jak můžu říct ze své zkušenosti, ale to je zase na jinou přednášku. Co s tím? Z toho my vlastně máme ještě jednu zajímavou věc. Když se lidi stěhují ze země do země, tak zjišťujeme, že už nedělají tady to. My víme, že lidi volí strany a když se jich zeptáte, jako byste prostě volil ANO a on vám řekne, protože já chci, abych já se měl líp. Vy mu řeknete, ale jako ta strana má v programu to a to a to vám uškodí. A on vám na to řekne, že to jsou vylhaný věci z médií. Takže my víme ve volbách, na to máme empirickou literaturu, že lidi neví, co volí a volí i často proti tomu, co chtějí. A když se lidi stěhují z jedné země z jedné země do jiné, tak tuhle chybu nedělají. My nepozorujeme lidi, že by odcházeli z Jižní Koreje do Severní. Nepozorujeme, že by Američani utíkali do Mexika, že by si říkali, Mexiko to je vlastně super. Nepozorujeme lidi, že by utíkali z Velké Británie do Polska. Utíkali, stěhovali se. Když se díváme na to, na tu už mnohem nákladnější činnost a na tu činnost, která ten život zásadně ovlivní, kam oni se přestěhují, nebo z Německa do Sýrie se taky lidi nestěhují. Stěhují se naopak ze Sýrie do Německa, tak vidíme, že to už racionální je. Což nás přivedlo konečně k tomu, že ty jurisdikce si mezi sebou konkurujou a mnohem zásadněji než politické strany, které jsou dost často v takovém kartelu a jsou rádi, že oni si nějak rozdělí ty hlasy a budou vládnout dál, jako v Praze vládla ODS, ČSSD nějakých 20 let a byli spokojení, ať dostal ty hlasy, kdo chtěl, když pak vyhrála TOP 09 někdy, tak oni si stejně utvořili tu koalici, protože měli ty hlasy na to a bylo jim to jedno. Existovali tady v tom kartelu, což teďka nějak existuje v Německu, ten kartel mezi CDU, CSU a SPD, který podle mě jim všem vyhovuje, akorát bohužel SPD teda asi zanikne, protože už nedostává ty hlasy, takže oni budou muset to udělat nějak jinak. Ale konkurují si ty jurisdikce navzájem. Ty jurisdikce, nebo ty státy a kraje a provincie si konkurují. Já vás uvolil, ta cena jsou ty přímý daně, nepřímý daně a ty regulace, nebo regulace já si něco poskytuju spíš. Takže to, co oni po vás chtějí, jsou ty daně, to, co oni za to dělají, jsou ty regulace a ty veřejné statky, veřejné služby. Takže třeba Belgie vás zdaní nejvíc na světě, tam abyste si vydělali 1 euro čistýho, musíte vydělat přes 2 eura hrubýho. Nevím, jestli na světě, ale v Evropské unii určitě, jak to funguje někde v Tramtári, nebudu říkat, že to vím. Ale v Evropské unii to je rekord v Belgii. A za to vám dává jako dost špatný podle mě veřejný statky. Takže kdo jenom trochu může, tak zdrhne z Belgie pryč. Buď do Holandska, když mluví holandsky, nebo do Francie, když mluví francouzsky, nebo do Evropské unie a neplatí vůbec pak belgický daně. Jako já. A když máme... Takže Česká republika vás daní těma 40%. Když jste zaměstnanec na plný pracovní, na hlavní pracovní. Teď je to víc nahlas než předtím.
Je to víc, teď je to víc. Ta muzika je podle mě zajímavější než ta moje přednáška, tak to je možná lepší, než to na hlas. No, tak teď bohužel budete muset poslouchat, co říkám já. Česká republika vás teda zdaní těma 40% a dává vám za to teda ty zácpy na D1 a brněnskýho radního nebo náměstka, nebo až se to jmenuje, co ani nemá řidičák a chce zakázat auta, a dává vám za to zdravotnictví, kde vás sežou za to, že jste si dovolil být nemocnej, dává vám za to České dráhy a tak dále. Jo? Takže prostě samý skvělý služby, prostě jsem tím chtěl říct. A jenom za to, že musíte odevzdat 40% platu, pokud jste průměrný Čech, pokud jste Čech, co pracuje na hlavní pracovní poměr, tak musíte odevzdat asi nějakých 60%. Něco vy odevzdáte těch 40% s tou výplatou, pak musíte platit tu DPH, že jo? Pak když ještě máte auto, tak platíte strašné údaje z toho benzínu, když si ještě dovolíte pít alkohol, tak platíte spotřební daň z alkoholu, když ještě kouříte, tak to vůbec. Takže pokud si chcete snížit prostě tu cenu státu, tak hlavně nejezděte ničím na benzín, nepijte alkohol, nekuřte cigarety a nepracujte. A pak budete mít nějakou jako docela dobrou cenu za ty skvělé státní služby, co dostáváme. Já tam mám otázku, proč se obáváme monopolu? Nevím, kolik z vás tady mělo nějaký základní semestr ekonomie nebo nějaký základní kurz ekonomie, kde se teda probírali ty monopoly. Ale ta standardní učebnicová odpověď na to, proč se bojíme monopolu, je, že monopol bude účtovat vysoké ceny a bude poskytovat špatný statky nebo špatný služby. Pokud si teda řekneme, že ty státy vybírají 40-60%, že berou 40-60% toho, co my vyděláme, a poskytují nám za to tak perfektní státní služby, tak si asi jako říkáme, možná, že na té odpovědi ty standardní učebnice ekonomie něco bylo, že těch monopolů bychom se měli bát. Akorát ty učebnice podle mě nedocenují to, že normální trh je dynamický. Takže to, že je někdo monopol v jednu chvíli, neznamená, že bude monopol i za 5 let, což je případ MySpaceu, případ další spousty služeb, o kterých si můžeme povídat, ale není to případ české vlády. Česká vláda, když bude poskytovat blbý služby, tak pořád bude monopolem na českém území. Proto jediný bič, co je nad tou vládou, je jak daleko, nebo jak těžký je přijít pod tu jurisdikci té jiné vlády. A já tady mám takovou otázku. Danému konkurenci ve Spojených státech, co se týče daně z obratu. Ve Spojených státech nemají DPH, ale daň z obratu. Je to něco podobného, ale úplně jiný. Platíte to z toho, co nakoupíte si za služby a statky v tom kterém státě. Tam je zajímavých několik věcí. Levý sloupeček je ta státní daň z obratu. Pravý sloupeček je, protože tu daň z obratu si stanovují kromě státu i ty města, tak jaká je ta nejvyšší daň z obratu v rámci toho státu. Takže když se podíváme na New York, tak New York uvaluje daň z obratu 4%, ale New York City k tomu uvaluje 4,875, nevím jak přišlo to číslo, prostě tak to je. Takže nejvyšší daň z obratu v New Yorku je 8,875, což vidíme, že v rámci Spojených států je hodně, tady jsou jako nějaké desítky, nějaká 12,875, ale v rámci Spojených států je to hodně. Jak jsem říkal předtím, u nás nejnižší DPH není ani těch 15%, což je to minimum, co stanoví Evropská unie. Takže i ty nejdražší jurisdikce americké jsou pořád jsou nižší než i nejnižší DPH, co je EU. A tady je podle mě hrozně zajímavý, co to říká? Případ, jak je ten výraz? Případová studie je District of Columbia, což je Washington DC,
kde v americké ústavě je napsáno, že veškerý regulace v Washington DC přijímá federální kongres Spojených států. Ono ve skutečnosti je to tak, že to přijímá nějaký to, čeká, jak bychom řekli, zastupitelstvo, a kongres má možnost 30 dní se k tomu vyjádřit. Takže kdyby se to kongresu nelíbilo, jak oni stanovili federálnímu kongresu Spojených států, kdyby se nelíbilo, jak ustanovili sazbu z daně z obratu, tak to můžou změnit. Nicméně ta sazba je prostě 5,75%. Mně by se to líbilo, když měli DPH 5,75%. Proč tak je? Ano. To můžu vysvětlit, jaký je v tom rozdíl? Daň z přidané hodnoty se platí v každé části toho řetězce. Takže když někdo vytěží dřevo a prodá ho další firmě, tak zaplatí DPH z té částky, co prodal. Ta firma nějaká další to dřevo zpracuje, přidá tam tu hodnotu, prodá ho nějaký další firmě a zaplatí zase DPH. Ona si odečte tu DPH, co zaplatila předtím. No, já chci. Takhle se to řetězí a to DPH nakonec dojde nějakého konce a ta konečná firma nakonec odvede to konečný DPH, ale zase si odečte to, takže se tohle to řetí. A daň z obratu se platí až na místě toho, kde s tím přijde do kontaktu ten spotřebitel. Cože? Tomu se řekne, to je to fuk. No, takhle jako, u nás Tesco ti prodává ten rohlík za korunu a ještě... Moc ne. Ten rozdíl je v tom, jak to platí ty firmy... Jak je hrozně, by slyším. Ale to DPH... DPH se platí v každé části toho řetězce. Takže se s tím můžou dělat ty karusely, o kterých mluví ten Babiš a tak. Což se s daní s obratem nedá dělat, protože ta se platí až na místě toho konečního prodeje. Takže to dřevo, co si přeprodá 20 firem a každá na něm, jako někdo prostě ho oholí, druhý ho vybělí, třetí z něj vyřezá sovu, čtvrtý na tu sovu dá klobouk, a než to dojde do toho krámu, tak to projde 20 firmama ta sova a každá ta firma na tom má tu přidanou hodnotu a z ní platí tu daň. No ale v Americe tu daň zaplatí až to Tesco. Oni tam nemají Tesco, ale až ten prostě konečný prodejce zaplatí tu daň z obratu. Ale tomu spotřebiteli je to jedno. Mě to jestli platím daň z přidané hodnoty nebo daň z obratu, když to kupuju. A když se podíváme na daňovou incidenci, což je trochu složitější koncept, který tady nechci vysvětlovat, tak zjistíme, přesně kdo z nich platí tu daň, jestli ten prodejce nebo ten spotřebitel, ale rozhodně to není, ten zákon to neovlivní, tu daňovou incidenci. Daňová incidence je ovlivněná spojenem těch křivek. Jestli můžu pokračovat. Chci říct, proč má Washington DC takhle nízkou daňovou sazbu, ty daně z obratu, když my víme, že daně, ty federální daně ve Spojených státech nejsou zase tak malý. Jsem říkal, tu daň z příjmu právnických osob snížili z 35% až loni. No tak skutečnost je taková, že DC v Washingtoně je taková malá jurisdikce, kterou můžete přijít jak pěšky, tak velmi se před metrem a to metro jede až do Virginie a až do Midlandu. Jak vidíme, tak v Marylandu je daň z obratu 6%, ve Virginii ta státní je 5,3% a někde prostě v nějakých velkých virginských městech je třeba 6%. Takže kdyby ta daň z obratu byla ve Washingtonu nějakých 20%, jako je ta evropská DPH, tak pro mě je strašně jednoduchý sednout na metro a jít si do Virginie, koupit si tu televizi nebo co. A proto tam je velká ta konkurence. A na tom je pak ještě speciální daň z obratu třeba pro jídlo, a to je hned 10% ve Washingtonu. Protože vy víte, že když jde nějaká kancelářská krysa si na oběd do toho McDonalda nebo kam jdou, tak se jim nechce jet metrem až do Virginie, takže tam jim hned napálíte vyšší daň.
Takže krásně vidět, jak ty vlády musí odpovídat na to, jestli jim ty lidi chtějí tu daň platit nebo ne. No, tady mám teda po srovnání, jaký jsou ty sazby daně z přidané hodnoty v EU. Lucembursko kdysi bývalo jediný stát, co mělo DPH na minimální hodnotu 15% do členů. To je zůmůže správně. Já jsem tady dělal svoji diplomovou práci o Švýcarsku. Takže konečně dostanu k tomu, o čem aspoň něco vím. A tohle je graf z nějaké studie KPMG, kde Švýcarsko se dělí na kantony. Ty kantony, co jsou zelený, jsou kantony s nižším než průměrným zdaněním. Ty modrý jsou průměrný zdanění a červený jsou vyšší než průměrný zdanění. KPMG, když jsou to studii, na to mají nějaký rozdělení, jak přišli zrovna na tohle. Ale budeme vycházet z toho. Tady se to grafy, protože mi se líbí. Takže vidíme, že ty zelený kantony jsou jednak menší a jednak mají spoustu sousedů. Červený kantony, co jsou ty s vysokýma daněma, vidíme, že jsou velký a že jsou sousedí z Francie. To nevidíme, ale to mám říkat. Proč tak je? Já, když jsem dělal ten svůj model, když jsem dělal ten svůj model do diplomní práce, tak jsem si říkal, že je podle mě logický, že čím větší ta jurisdikce, tím menší daňový konkurenci, tím menší konkurenci ona čelí. Protože když jste tady, v tom kantonu, vidíte, vidíte tady někdo, tak pro vás je strašně nutný přestěhovat se tady 5 km do vedlejší vesnice. A vy pořád můžete chodit do stejné práce, máte pořád stejný kamarády, mluvíte pořád německy a je pro vás strašně jednoduchý změnit ten kanton a změnit se daňovou sazbu. Když vidíte tady někdo a přestěhujete se 50 km, jste chodit všechno sami. Takže je podle mě evidentní, že čím větší ta jurisdikce, tím menší konkurence čelí. Obzvlášť, když musíte pak třeba tady odsad, kde mluvíte francouzsky, přejet sem, což je za první daleko, a za druhý tam už mluví německy a třeba německy nemůže. Takže je jasný, že za první ta velikost je určující, za druhý počet sousedů, počet sousedních jurisdikcí, že vám počuje, jak velký konkurenci čelí ta vaše vláda. Pak jazyk a pak taky, jestli náhodou nejste soused těch států, co jsou notoricky známí tím, že mají velký daně, co jsou v podstatě všechny státy Evropské unie. No, takže nakonec mi z toho modelu vyšlo v podstatě všechno, co jsem si já myslel. Tady je pak zajímavý, že u Itálie mi to šlo naopak, tomu se dostaneme v debatě. Zjistil jsem. Takže já jsem prověřoval, existuje ve Švýcarsku daňová konkurence mezi kantony definovaná takhle nějak těma svými parametrama, a zjistil jsem ano. Zajímavý výsledek, takže jsem vědecky jsem prověřil ekonometricky, že to, co říkám, jsem není totální blbost. A abych to mohl graficky ilustrovat, tak jsem si vzal zdanění osob v hlavních městech těch kantonů, protože já jsem vycházel z paperu staršího. Já jsem teda dělal 1999 až 2011, oni dělali něco jako 85 až 98. Takže já jsem navázal a mě vyšly ty grafy v podstatě si nějaký. Akorát oni teda nějak dělali to zdanění v těch celých kantonech, ale ve Švýcarsku ty daňové sazby si zase stanou jednak kantony a jednak obce. A já jsem nezjistil metodu, jak spočítat nějaký průměrný zdanění v těch kantonech, takže jsem si řekl, spočítám to jenom za ty hlavní města, kde budu předpokládat, že ty daně jsou spíš vyšší. A schválně si mi to vyjde a vyšlo mi to krásně. Takže pro lidi, co nejsem jistý, já myslím, že to mám pro rodiny, ale možná ne, už teď nemám. Dělal jsem to před 5 lety, 6. Pro ty nejchudší každopádně mi vyšlo, že ty daně krásně klesají. Od roku 99 do roku 2011 krásně klesají. To se mi vyšlo v té studii, ze které já jsem vycházel, někdy od toho roku 80-85 do toho roku 99, jim tak vycházelo, že pokud si vyděláte 30 000
franků ročně a míň, tak se vám neustále snižuje ta daňová sazba. A třeba tady je kanton Vád, kde neplatíte nic. A nejsou všechny kantony, jak si všimli bystré jistky, si všimli, že tam nemá všechny kantony. Těch kantonů je 26 a byl by v tom totální vrdník, jak říkáme. Takže jsem vybral kantony, jak se říká, že jsou v té daňové konkurenci, které jsou nějak důležitý, které jsou signifikantní tomu daňovou konkurenci. Pokud se není jenom Vád, ale ještě je ten červený, ten růžovej, což jsou podobné, ale... Zajímavý je, když se podíváme na lidi, co už vydělávají trochu víc, do 100 000 franků ročně, tak tam ta daňová konkurence pořád funguje, ale už ne tak ostrá. Takže už se vám nestane, že existuje kanton, kde je to nula, a už se vám to nesnižuje tak rok od roku o tolik, jak těm chudým. Když jste milionáři, když vyděláte milion franků ročně, tak se vám to jako možná trochu snižuje, víš, to zůstává stejně. Což je zajímavý, že pro ty milionáři to vyšlo i v té studii, ze které já jsem čerpal, jim to vyšlo stejně, protože je taky v podstatě žádný posun. Což je zajímavý, proč to tak je. To je zajímavý, ale já na to nemám odpověď. Jestli ty kantony dokážou utvořit si větší kartel pro ty milionáře, nebo je to milionářům jedno, jestli platí 300 tisíc nebo 50 tisíc daní. To je na jinou práci, než který já jsem psal tu diplomku. Já jsem byl spokojený, že mě vyšlo, že si konkurují pro ty chudý střední. Pro milionáře ne. To je možná na debatu. No a tady máte teda ty výsledky z svýho modelu. Myslím, abych ukázal, že jsem si myslím, že z prstu. Totéž platí, to byly teda daň z příjmu fyzických osob. Totéž platí pro, což nemám já diplomce, ale zase jsem to vzal z nějaký studie KPMG. To teď platí pro daň z příjmu právnických osob, to znamená pro daň z firem, to taky pořád klesá. To je průměrná daň z příjmu firem ve Švýcarsku, pořád klesá. Jako už dlouho tady mluvím? Kolik? Hoďku. Jo, tak to je zajímavý, ale přeskočím. Tak tohle to je ten kanton Cuk, který je malinký, a já vám chci říct taky jako případovou studii. Když to byl, tak už myslím, že to je nějaký předposlední stavě toho zpátku. Když to byl kanton takový vesnický, kde skoro nic nebylo, ale zjistili, že to vlastně asi není chytrý, tak snížili ty daně a najednou se jim tam nastěhovaly firmy. Nastěhovaly se jim tam vypálené pracovní místa. Tím pádem se tam nastěhovali lidi z celého světa, což pokud nejste sluníčkáři jako já, tak vám to může připadat špatný, mně to připadá pozitivní. Kdyžže jste takový jako jurisdikce velikosti jevíčka nebo něčeho takového, a máte tolik firem, tolik pracovních míst a tolik cizinců, mně to připadá jako skvělá věc, jo? Že si dokážete takhle nalákat lidi rozumnou veřejnou politikou. Zdanění v Cugu je zhruba poloviční, jako je jinde ve Švýcarsku, to znamená, že je zhruba třetinový proti tomu, co je jinde v Evropské unii. Je to nejbohatší kanton, má nejvíc lidí v zelené na univerzitě a ještě má takovou krásnou přírodu, takže každý, kdo chce ušetřit na daních a bydlet v krásné přírodě, když krásná přírodě je možná v celém Švýcarsku, doporučuji, pokud umíte německy, teda rozhodně se přistěhovat do Cugu. Já jsem dřív tady v té prezentaci, já nevím, proč jsem to sundal, to bylo dobrý. Jsem to vyndal teda. Já jsem to vyndal, protože v Bruselu nevěděl, co je Brno vlastně. Tak já jsem tady dřív měl, že podle mě jako že já si přeju vlastně, aby Česká republika napodobila to Švýcarsko. Já bych si přál, aby ty spousta pravomocí, co má dneska česká vláda, nebo český parlament, aby to měly ty kraje, v případě města. A já bych předpokládal, že Praha by byla něco jak ten New York, kde teda to zdanění je vysoký, protože tam jsou ty jednak turisti, kterým je to jedno, jako, tak oni chtějí jít do Prahy a tak nepojedou do Kladna,
když jenom kvůli tomu, že v Praze jsou o 3%, o 3% vody vyšší daně, tak jako kvůli, ten turista kvůli tomu nepojede doklad na místo do Prahy. Takže jednak turisti a jednak bohatý lidi, bohatý firmy, kteří touží potom bydlet prostě v té Praze, takže je jasný, že Praha bude něco jak New York v tom srovnání, nebo jako Bern a Bazilej. A já jsem tam měl příklad v té prezentaci, že Brno podle mě by bylo něco jak ten Washington, jestli to město těch univerzit a byrokratů, který ale čelí té velké konkurenci z těch okolních regionů, takže by to zdanění mělo malý. A já třeba pocházím z Karlovarského kraje, který mu by vyloženě strašně prospělo, aby si mohl stanovit mnohem nižší daně a nalákat tam investice, nalákat tam ty lidi, a prostě nemůže, takže je to kraj s nejvyšší nezaměstnaností, s nejvyšší kriminalitou, s nejmenší volební účastí, a ten kraj si prostě nemůže vůbec nic udělat, protože nemá ty pravomoce. Což je druhá půlka teda mojí ty diplomky, jak to nastavit v České republice, k tomu se třeba dostaneme v debatě už tady přitahu. Asi dostavení. Evropská unie si myslí o daňové konkurenci, Evropská unie si myslí, že to je nejnebezpečnější věc na světě a že to musí zrušit. Existuje v Radě ministrů Code of Conduct Group on Business Taxation a jejich úkolem je omezit škodlivou daňovou konkurenci. Což když se jich zeptáte, co to je, tak vlastně oni vám řeknou, že to je jakákoliv daňová konkurence. Oni vám řeknou třeba, že státy, co mají daň z příjmu blízkou nule, to ani nemusí být nula, a řeknou vám daň z příjmu právnických osob, daň z příjmu těch firm, že když mají blízkou nule, tak to je škodlivý, co musí zakázat. Taková jurisdikce podle nich patří na blacklist a s tou nesmí podle nich být, jak si to přejou, být žádný bankovní spojení. Takže když někdo bydlí někde na Manu nebo někde, kde mají nulovou daňovou sazbu, tak oni ho odstřihnou od jakýchkoliv bankovních spojení a nechají ho klidně vyhladovit. On tam přijel jednou z Teplic na ten náš výbor a já jsem svým poslancovi řekl, já bych se chtěl teda zeptat na tohle, co tím myslí. Stiglitz napsal normální report. Stiglitz napsal, prostřednictvím svého poslance jsem se zeptal, jako vy to myslíte vážně, že necháte ty lidi vyhladovět jenom kvůli tomu, že jich vláda stanovila nulovou sazbu. Já jsem čekal, že on mi řekl, ne, to jste úplně špatně pochopil, a on řekl, no, oni prostě musí přijmout odpovědnost za to, jaký zákony přijímá jejich vláda. Tady jsou vlády. Tady je teda finanční komisář, který, to je taky jako poslední, když chcete být hipster v Bruselu, v těch institucích, tak musíte být proti agresivnímu daňovému plánování. V českém právu a v britském právu, v americkém právu, o jiných právních systémech nevím, takže k tomu se nemůžu vyjádřit, máte zákonnou povinnost jako firma snížit, co nejvíce snížit tu daň, kterou zaplatíte. Vy máte tuhle povinnost vůči svým společníkům, pokud jste SROčko, vůči těm akcionářům, pokud jste akciová společnost. Evropská unie nechápe, že tohle je zákonná povinnost těch firm. Takže oni musí mít agresivní daňový plány, to znamená snažit se o co největší daňovou povinnost. A Evropská unie to touží zakázat. Což je proti myšlence těch firm a proti tomu právu. Přeskočím. Tady je, co jsem říkal, že v Belgii tohle je bez zdravotního pojištění. A v Belgii i bez zdravotního pojištění se musíte vydělat, že z té vaší hrubý mzdy vám zbyde méně než 50%. To je rekordman OECD a rekordman Evropské unie. Belgie, Česká republika na tom není moc dobrý. Jsme nahoře. V angličtině to nedává smysl ten vtip, protože v angličtině se říká daňový přístav a ne daňový ráj. Na češtině vám můžu říct, že daňový ráj existují jenom proto, že existují daňový pekla. A když se podíváme na země, jako je Nový Zéland, Švýcarsko, Chile, tak vidíme ztrát i líp, než jak to dělá Česká republika nebo jak to dělá Belgie. Co s tím? Podle mě to je recept jednoznačně. Necentralizovat DPH a další daně na úrovni Evropské unie a podle mě ani necentralizovat na úrovni těch států. Pokud teda Evropská unie už si něco chce dělat, tak nepřijímat minimální sazby, ale maximální. Decentralizovat to i v těch členských státech. A ještě víc daňový konkurenci pro ty státy. Jsou projekty jako ty chartovní města,
Free State Project v Americe nebo Seasteading. Můžu si v debatě, co to je, jak se tím zvýší daňová konkurence pro státy. To je ode mě všechno. A já vám děkuji za pozornost a těším se na přínosnou debatu. Ještě řeknu jednu věc. Z Liberálního institutu jsem přivez detašovaný pracoviště našeho e-shopu. Máme nějaké skvělé publikace. Máme i skvělé publikace z minulosti, které máme zadarmo na našem e-shopu jako e-knihy. Takže si je stavujte a čtěte. A ty, co ještě nejsou, některý z nich teda máme taky zadarmo, tady z těch, ale některý z nich zadarmo na e-shopu nemáme jako e-knihy, takže koupit si je ve fyzické podobě je jediná šance, jak je přečíst. A máme tady výkvět, co jsme vytiskli letos, novou knihu Johana Norberga Pokrok, která je podle mě fakt bezvadná, já tam mám předmluvu, tak si to prosím. Mám tady platební terminál, že byste platili kartou, kdybyste neměli tady ty dongy, které byste těším se na dotazy. Já jsem se tím zabýval, tady tímto, tu daňovou konkurenci trochu v jiném kontextu. Zabývám se korupcí, jestli mě znáte, jmenuji se Tomáš Král. Tak mám vlastně příklad, který ukazuje, že daňová konkurence neexistuje. A dělo se to v 17. a 18. století ve Francii, kde vlastně, ono je to jakože příklad organizace, která nějakým způsobem podporuje korupci, ale vychází z toho decentralizovaného modelu, kdy ty jurisdikce, korupce jako kdyby ten poplatek je v podstatě daň. No, že ona je nelegální, jo, ale je to daň. Chová se to stejně, prostě ten úředník si vybírá daň, akorát ji neodvádí formálně a neprezentuje formálně, ale neformálně je to v podstatě jakože neformální zdanění. Takže ten model se dá jako srovnat i s tou daňovou konkurencí. A fungovalo to tak, že ty jurisdikce byly decentralizované v rámci jednoho státu, Francie. A tím, jak vlastně ten vládce, ten panovník, feudální, neměl kontrolu nad těma konkrétníma oblastma, těma kantonama, tak si ti vládci mohli vybírat daně podle sebe. A vedlo to k tomu, že se ty daně celoplošně zvyšovaly, furt nahoru, až to skončilo válku. A i když si mohli konkurovat, úplně stejně jak to Švýcaři. A ta daňová konkurence vedla úplně k opačnému, té větší korupci, k těm větším daním, k tomu vyššímu výnosu. A vlastně je to jako kdyby takový jako, že příklad toho, že to nemusí fungovat. Že to může skončit naopak, že to může skončit tou větší centralizací moci a může to vést k tomu centrálnímu plánování. Tenkrát to vedlo k té diktatuře a k té válce, která potom jako vyvrcholila těma bojema mezi těma velmocema, kdy vlastně ten panovník už nebyl schopný udržet moc nad tím územím a začal dál omezovat tu daňovou konkurenci, když původně tam ta možnost byla, té konkurence tím, že zvyšoval to území a začal dosazovat ty konkrétní feudální jako kdyby, já nevím, jak se to jmenuje. Byli to v podstatě jeho příbuzní, kteří... Já si tím stačím jenom říct, že ten příklad toho, že ta daňová konkurence existuje, je čistě, může být čistě výsledkem náhody. Že to nemusí být prostě jenom že to nemusí být jako kdyby konkrétní model, který se dá aplikovat na konkrétní situaci v konkrétním čase. Že to, co třeba fungovalo ve Švýcarsku v té chvíli, kdy ty jsi to třeba měřil, kdy ti vyšel ten ekonomický, kdy ty parametry seděly v té realitě, nemusí odpovídat tomu, co by se třeba dělo teďka, kdybys ten stejný model naformuloval, našrouboval na Českou republiku, na ty Karlovy Vary. A mohlo by se stát úplně opak. A třeba stačilo by jenom jedna věc, stačilo by jenom zavést regulaci, která by zakázala nebo zvyšovala nadměrný břemeno, zvyšovala zdanění toho možnosti se stěhovat. V tu chvíli by to skončilo opačně. Protože ve chvíli,
Ty máš Švýcarsko, který je relativně svobodný stát a historicky vznikl jako svobodný stát. A je tam absolutně nemyslitelný, že by někdo se nemohl přestěhovat ze státu do státu, tak ta daňová konkurence může fungovat. Ale ve chvíli, kdy toho našlohuješ třeba na Uzbekistán a bývalý sovětský republiky, kde je nějakou neformální instituci, nějakou neformální organizaci zakázaný se stěhovat, když třeba to není formálně daný v těch pravidlech, tak to povede k komunismu anebo diktaturu. To mě připadá logický, že když se ty státy nebudou moc konkurovat tím, že se budou lákat ty zákazníky nebo teda daňový poplatníky, tak mi připadá logický, že to nebude fungovat. Jo, no jasný, já se snažím... Takže jako samozřejmě, že to má nějaké předpoklady, to, že se můžou lidi stěhovat a jak jsem říkal například do toho Švýcarska, čím lehčí je pro vás se přestěhovat, tím místo funguje. Čím větší je ta jurisdikce, čím víc má sousedů, který navíc mluví stejným jazykem a který jsou navíc pořád švýcarský, takže ty sami od sebe mají nižší daně, tak tím větší je tam ta daňová konkurence, tím nižší máte ty daně. Mně připadá třeba, ještě jsem můžu říct k tomu Švýcarsku, že jsme tam měli nějakého nedávno na tom našem výboru nějakého švýcarského whistleblowera, který říkal, tam ukazoval nějakou tu tabulku, jaký mají daně z příjmů těch právnických osob ve Švýcarsku. Což se někdo měl takový nějaký 12%, no něco takový 12% nebo 15% nebo kolik to bylo, ale říkal, to je závod ke dnu. A to musíme zastavit. Jako jestli závod ke dnu vypadá tak, že ty vlády budou poskytovat veřejné statky a veřejné služby jako ve Švýcarsku, tak jako cash už bychom všichni byli na tom dně. Jasně, no já nevím, jakože, jo? No, tak když se ty lidi nemůžou stěhovat, tak to se samozřejmě. Jasně, já si jenom snažím upozornit na to, že model, který někde funguje, nemusí fungovat jinde, a nic víc. No, to já si právě myslím, že musí, jak jsem vysvětloval na té teorii, proč to tak je, tak podle mě jednoznačně, když se ty vlády budou konkurovat, tak ty daně musí jít dolů. Ale v té svojí, já bohužel nevím, jak to bylo ve Francii, to nebyl liberalismus ani zdaleka, to se nepodobalo dnešním státům ani... Bylo jako ta výchozí situace, ale, po 16. století byla hodně průjma. No to určitě nebylo. Jako svět, kde panovník uděloval monopoly všem a nikdo nemohl svobodně podnikat, se nepodobal dnešnímu světu ani jako omylem. Ale chtěl jsem říct, že já v té svojí diplomce, v té druhé části, kde píšu o tom, jak to zavést v České republice, tak abych se vyrovnal tady s tím, že ty lidi řeknou, no ty kraje stanoví daní sazby 150%. Tak jsem nám psal, ten parlament může říct, že ta maximální daná sazba prostě bude tolik. A teda, když ty kraje nebudou chtít konkurovat, tak se konkurovat nebudou a stanoví na tu maximální sazbu. Tím pádem tady ta výtka odpadá a ty kraje si budou ty sazby snižovat, hodně zvyšovat na tu maximální sazbu. Ale tak když ti nebudou chtít dát nějakou konkurovat, tak nebudou. Ale když budou chtít, tak budou moc. Já tam vidím problém, jak se tam jako dostat v té situaci, že by ten stát si řekl, tak teď to decentralizujeme a teď ty kraje budou vybírat daně místo nás. Protože víš, jak to je se spousta peněz, které najednou oni, kteří lidi měli bez té moci, tak najednou bez té moci nebudou. Takže jako jak ty lidi přesvědčit, co toho zdají. No, to právě. Já jsem se tam si snažil nějak vyrovnat, jo? Jak je to pravděpodobný a jaký zájmové skupiny, jaký budou proti tomu, jaký budou pro, tak samozřejmě ty kraje budou pro, ale ty nemají za tolik síly, aby převážily všechny ty zájmové skupiny, co jsou proti. Musí jako studenti za svobodu získat větší fame a prosadit. Jako já nevím. To je právě to složitý, no, jak to zavést. To je stejný problém rostoucí byrokracii, že jo? Prostě lidi, jakmile se vytvoří ta byrokracie, tak už se jako těžko vzdávají, protože dokud nebyla, tak jim nechybí, ale jakmile už je, tak si nedokážu představit, že vůbec ne. Těžké. Je to tak. No, na to odpověď. Já taky ne. Tak tady chytří lidé ze strany zase budou to vymyslí a příště to budeme vidět. Jo, Pavel to prosadí, to je teď jako zastupitel. On se radši zdrhnul, aby nemusel čelit dotazům voličů, tak to odešlo. Martina, ty jsi měla? Martina zdrhnul.
To měla na mě připravený dotaz, ne? Tak jsem říct já. No, to Martine. Já jsem samozřejmě nečetl tvoji diplomovou práci, takže tím nevím, jestli to přenáhodou neřešil, ale ona ta, to zdanění může mít takový, podle mě, více dimenzí. Nebo ta konkurence toho zdanění. Samozřejmě mezi státy, mezi kantony, mezi kraji, mezi městy a tak dále. To je jedna možnost. Ale zároveň tam je, určitě funguje v podstatě konkurence těch jednotlivých daní. Protože jak se třeba hovořil o daní z příjmu fyzických osob, tak to je jeden typ daně. Což se hodně typicky pro město, kde je spousta úředníků, kteří mají prostě nějaký relativně vysoký příjem a vyplatí si to daň. Ale potom jsem ukázal ten kanton, který je bohatý. Je tam hodně bohatých lidí, nebo Rusů, nebo Rusů, a ti mají nemovitosti. A ve chvíli tam jsou lidé, kteří mají příjem třeba z nějakých právnických osob, dividend a tak dále, tak jestli potom zase tam není důležitější ta daň třeba z nemovitých věcí. Já už si to taky moc nepamatuju, protože jsem to psal dávno, tu diplomku, ale já si myslím, že minimálně jsem to tam zmínil, že to není ideální zkoumat jenom tu jednu daň, protože právě ty státy si hledají možnosti, kde to vybrat jinde. Takže samozřejmě podle mě by bylo lepší najít nějaký ukazatel, co sleduje to celkový zdanění, nějakou tu složenou daňovou kvotu nebo něco, ale mně se to tenkrát nepodařilo najít na úrovni těch kantonů. Takže jsem použil tohle a jako obranu jsem měl, to použili i ten Felt a Royalier v tom paperu, ze kterého já jsem vycházel. S tím souhlasím, já jsem tam psal právě, že ty vlády samozřejmě, pokud by si umožnilo tohleto, tak by vymysleli strašnou spoustu daní. Já jsem to pak určitě psal v tom druhém díle, kde jsem psal, jak se k tomu dostat. Takže jsem tam psal, těm se pak musí zakázat vymýšlet si nový daně, daně ze psů, z odpadků, z oken, ze čtyřkol a tak, co vymýšlej, že jo. Jak říká Petr Bartoň, můj učitel bývalej, Bartoňovo lema, za vším divným hledají divnou daň, tak to by si jim samozřejmě muselo zakázat, no, protože ty kraje samozřejmě by si vymysleli tisíce různých daní, aby se tomu vyhnuli. Ale já souhlasím, že lepší by byla nějaký kompozitní ukazatel, ale ten jsem neměl k dispozici. Ale když se podíváme na složenou daňovou kvotu Švýcarska, tak vidíme, že je prostě nižší než složená daňová kvota těch okolních zemích. Nemusí to být tím, že ty kantony si daňově konkurujou, ale podle mě ta teorie i ta empirie teda ukazuje, že to nejspíše proto. No a potom ještě druhá věc. Jsi říkal, že ta Evropská unie se snaží harmonizovat tu daň, respektive udržovat nějakou relativně podobnou míru daňovou, třeba tu daň DPH, protože všechny země tam nějaké rozmezí, kolika procent může ta DPH dostat. Je stanovená minimální DPH 15%. A Evropská unie sama říká, že to je kvůli tomu, aby nebyly distorze. To znamená, aby ta DPH byla co nejpodobnější ve všech členských státech. No a pokud by si to rozstříštil ten daňový systém, protože by každé město, kanton, nějaká úřední jednotka, by si stanovila ty daně vlastní. Ať už vlastní množství těch daní, typy těch daní, a zároveň tu daňovou sazbu, tak jak by to potom vypadalo s transakčními náklady. Takové nezvýšily by se neuměrně pro jednotlivé ty podniky, dejme tomu. No s tím DPH to podle mě dělat nejde, tak jak to mají v té Americe. V té Americe to můžou mít po městech právě proto, že se to platí až na tom jednom místě, až když to prodáváte spotřebiteli. S DPHčkem, kdy se to vymění 20 nebo 50 firem v různý fázi produkce po celý EU, v různých městech, tak to by podle mě nešlo. A v tom Švýcarsku ty DPHčko stanovuje federace. Ty kantony ani města nestanovují DPH, ty stanovují jenom ty přímé daně. Takže já si můžu představit jako oba ty modely, v Americe to funguje i na ty nepřímé daně, ale prostě nemůže to podle mě být DPH, protože není možný, aby když firma prostě z Brna nakupuje něco z Liberce a něco jiného z Hradce Králové, tak aby si zjišťovala všechny ty relevantní daňové sazby, co si má odečítat. A něco nakupuje prostě z Korku v Irsku a něco ze Stalinu v Estonsku, tak podle mě není možný, aby si zjišťovala ty relevantní DPH. Takže to si myslím, že by určitě nešlo. Třeba jo, ale zase nevím představit. Oni právě pak, v Americe to právě platíte jenom
na ten fyzický prodej. Takže když si nakoupím knížku Barnes & Noble ve fyzickém krámě, tak zaplatím tu daň z obratu. Když si nakoupím na Amazonu, tak to vždycky bylo tak, že se tam žádná daň z obratu neplatila. A oni říkali, ty kamenné obchody nám ten Amazon nekale konkuruje, protože tam se neplatí ta daň z obratu. No jenže to prostě nejde. Tam je 50 států, obcí, já nevím, kolik jich může být, miliony třeba obcí, jsem možná řekl, 100 tisíce obcí určitě ve Spojených státech. Není možný, aby Amazon a jakýkoliv malý krám, jak se zjišťoval, jaký jsou ty daně z obratu v jakém městě. Takže oni pak zavedli, nejsem si jistý, jestli už to je zavedený, ale rozhodně chtěli zavést tu internetovou daň z obratu, aby aspoň teda trochu to vyrovnali, jestli je to dobře nebo špatně, nejsem si úplně jistý, ale to je jakoby podobný, že jo, ten jeden hráč, ten jako co to prodává všude, nemůže znát ty jednotlivé, ty daňové sazby v těch jednotlivých městech. Právě, no a jsem tady spíš argument pro jednotnou daňovou sazbu, respektive pro jednotnou daňovou sazbu co největším, nějakém co největším územní jednotce, než to co jakoby, tak jako, podstatě, že je, když ta DPH, když bude 28 různých DPH, si myslím, že to není až takový problém. Když navíc máme reverse charge, tak to je o to jednodušší. Takže jako pro mě, za mě, ať ta DPH je státní. Já netrvám na tom, že zrovna ta nepřímá daň musí být decentralizovaná. Pro ty přímý daně se mi to líbí víc. Ale třeba někdo řekne, že to musí být pro všechny daně. Já si myslím, že nemusí. Když bude ta DPH teda na úrovni státu, nebo jako klidně ať je harmonizovaná na úrovni EU, ale jako maximální dá, nebo jako nějaká rozumná, ne, neharmonizovaná na 30%. No, teď, když se na tím zamyslíš, tak ta otázka je, jak to udělat, aby ta daňová konkurence byla někde jinde, než třeba v tom Švýcarsku nebo v té Americe, je daleko složitější, než naformulovat tu otázku, naformulovat ten model, jestli ta daňová konkurence existuje. Protože... No já jsem se nad tím snažil zamyslet v té diplomce teda. No a výsledek, jakože... Tak jak to musí dělat, aby ta daňová konkurence byla v České republice i ve Švýcarsku? No tak já, kdybych byl diktátor, tak prostě řeknu, tady ty a tady ty pravomoce teď mají kraje, ty si můžou stanovat takové a takové sazby, daň z příjmu, daň z přidané hodnoty bude prostě z celostátní, bude 15% třeba a čau. Což je jednoduchý, když jsem diktátor. Složitý je protlačit to tím parlamentem, jak jsme si říkali, ty zájmové skupiny jsou proti tomu. To já jako neříkám, že to je jednoduchý zavést. Ten model vymyslet není zase tak nic těžké, to se prostě okopíruje z toho Švýcarska. Prosadit to, to je těžké. A to dělají politici, to já si myslím, že já neumím, takže tam já už se nevyjadřuji s tím. Tady máme overlorda Brna střed, a ten vám řekne, jak se to má zavést. No právě, že se na tom zamyslíš jako teoretik, ne jako z pohledu toho voliče, který by si tam představoval jakože svoji jako volební program, který by volil, ale jako teoretik toho chování těch politiků, tak zjistíš, že vlastně když se na tě zamyslíš na těma historickýma zkušenostma, tak v té Americe to, že ta daňová konkurence funguje, je v podstatě výsledek války. A že ta kolonizace a konkrétní nastavení těch jednotlivých států je výsledek několika set trvajícího konfliktu mezi těma kolonizátorama, mezi tou divočinou a pak ještě navíc mezi tou válkou, mezi tou vládou, která se snaží o federalizaci, a mezi těma konkrétníma municipalitama a dalšíma konkrétníma politickýma uskupeníma, které mezi sebou furt dokola válčili několik set let, až to vlastně po té válce severu a jihu skončilo tou celkovou federalizací, které se stejně nepodařilo odebrat pomoc těm jednotlivým malým státům, který se tam jakože z ničeho nic vyrostly z toho divokého západu. Zatímco, když to vezmeš v Evropě, tak... S tím nesouhlasím.
Ale jako je to... Ten důvod, proč to je ve Švýcarsku a v Americe, je ten, že Švýcarsko založili ty kantony a Ameriku založili ty státy. V České republice vláda založila ty kraje, takže v České republice to naopak. Kraje nezaložily Českou republiku, ale vláda založila ty kraje. No, přesně tak. No ne, a to nesouvisí vůbec s válkou. Ve Švýcarsku žádná válka nebyla, tam se sešli ty sedláci a řekli si, založíme Švýcarsko. Ale ten důvod je, že prostě to vzniklo z, jakoby ze spoda a v České republice ze zhora. Takže my samozřejmě žádnou konkurenci nemáme, protože ta vláda, když ty kraje založila, by se, nebo vláda, já říkám vláda v tom americkém smyslu, ten parlament by musel se zříct svých pravomocí a musel by je delegovat na ty kraje, což se mu samozřejmě nechce. A podle mě je naším úkolem, a to si k tomu, že to chce. To si o tom, že to chce. A to je vlastně dává smysl jako spíš ty kraje, nebo zemské zřízení, nebo města, nebo jako na úrovni obcí, nebo jak to je ta poslední jednotka, kde by se to dalo úplně ta konkurence zavést? Já jsem si to zjednodušil tak v té diplomce a řekl jsem si, tak máme 14 krajů a řekl jsem si, jak se, když se srovnáme s těma švýcarskýma kantonama, tak jak to srovnání dopadá. Jo. A dělal jsem to zas až nějak moc sofistikovaně, ale podle mě by z toho srovnání vyšlo, že se to zprůměruje a udělají se směrodatní odchylky, takže ty český kraje jsou tam zhruba stejně jak ty švýcarský kantony. V Švýcarsku jsou taky obří kantony, kde nikdo nebydlí, to teda v Čechách vlastně. A jsou obří kantony, malý kantony, bohatý kantony, chudý kantony, u nás to máme taky velký kraje, chudý kraje, bohatý kraje, je to různý. A vyšlo mi, že podle mě jsou podobný aspoň na první pohled. I teda na druhé, když se tam udělá úplně základní statistická nějaká analýza. Teď jsem si řekl, začněme těma krajema. A tady jsou kroky, jak k tomu dospět. Musíme se vědomat s tím, že spousta zájemných skupin to teda nebude chtít, ale jde to podle mě udělat určitě na těch stávajících krajích, co jsou. Někdo by přišel a řekl by, ale to ne, to mají být kraje, co existovaly za komunistů, nebo to. Ale já jsem si řekl, jak už to máme, tak proč ty kraje nevyužít? Za mě, proč by si nemohli konkurovat i města, ale kdyby se nám podařilo prosadit 14 krajů, že si budou daněvě konkurovat, tak podle mě lepší, než to, co je teď. Kdy pak Marvanová ze zoufalství, protože nemůže zavést nový daně v Praze, tak chce všechno zakázat. Takovýhle člověk by se mohl vyřádit na tom, že prostě udělá v Praze velký daně, byl by spokojený. Pobyl by se tím všude ve všech novinách, že Pražáky zdanil na dvojnásobek a dal by jinak pokoj. Ale protože to nemůže udělat, tak se všechno zakázal. Ok, díky. Tak Martino, měla jsi ty dotazy? No. Měla jsi ty dotazy, že? Já mě nečekám. Já už nevím. Sleně, se zeptej, co ti dávám návrhy, že? Nedal jsem právě žádný návrh. Jo. Akorát já jsem se nezjistil odpověď, tak se na to radši neptej. V Americe ještě přijde... Ale v Americe ne, právě. Máme, my tady v EU zavedla, teda to nevím, kdo to zaved, ale prostě... u nás to zaved Klaus, ale jedním z důvodů bylo určitě harmonizace s právem EU. V Británii zavedli DPH jenom kvůli tomu, aby harmonizovali právo s Evropskou unií. Prostě máme to v EU, máme DPH. Rakušáci mají něco jiného, myslím, ale jinak všichni ostatní mají daň z přidané hodnoty. V Americe ji nemají a tam mají daň z obratu. Takže tam, když přijdeš... Například. Jo. Nebo z Německa, to je jedno. Ano, ne z Ameriky. V Americe si 1000 firm vymění to dřevo, až to nakonec ta sova v tom Walmartu, s tou čepicí, na který zase dělají ty švadleny. A teprve, až se prodá ta sova tomu zákazníkovi, a ty jdeš v tom Walmartu a vidíš sova za $1. A říkáš si, to je skvělý, prostě tady na tom pracovalo 20 firm, až ta švadlena na ty čepici té sovy a já se zaplatím $1.
Ty si to vezmeš, dáš se do toho košíku, přijdeš ke kase a oni ti řeknou, to stojí $10, protože ti tam napočítají ještě tu daň z obratu a pak ti to dají do třech těch igelitek, protože prostě v Walmartu ti dají na všechno třikrát víc igelitek, než potřebuješ. Já to mám vystudovaný a dokonce mám glit, že to můžu učit. Ale já to nevím, já to vždycky musím učit. Když někdo není plátce DPH, tak si neodečítá tu, někdo mě opravte, protože to řekl blbě, si neodečítáš tu DPH, kterou nakupuješ. Ale pak už nepodáváš daní přiznání. No a nepodáváš přiznání. No, takže ty jsi, když nejsi firma, co platí DPH, abych možná řekl zase blbost, tak jsi jako ten spotřebitel. A ty si když to zase prodáš firmě, co je plátce DPH, tak nevím. A ta firma si udělá sami. Tak ty k tomu nepřipočítáš DPH, když prodáváš. Já prodám. Když jako neplátce prodáváš za 10 000 třeba něco, tak ty k tomu na té faktuře nepřidáš to DPH, protože ho odvádíš. No jasně. Takže oni to pak prodají za 12 plus DPH, takže za 13 třeba. A oni teda si odečtou jenom to DPH na výstupu a nemají si co si tam jako na tom výstupu nemají co proti tomu. No. Na tom výstupu nemají nic. No takže... Většina firm jsou plátci DPH. No, jako kdo to platí, to závisí na té daňové incidenci. Ne, to je z daňové teorie, nebo z ekonomické teorie. Cože? Neúčetně to platíte firma. Ale ve skutečnosti, jako ta daň dopadá, to je otázka daňové incidence. A to je prostě z daňový... Jo, no jasně, no to jo, ale jestli ta daň dopadá na tebe jako firmu, nebo na toho spotřebitele, to je otázka těch daňových incidencí. Nebo na tu firmu, co jí to přeprodala, to je otázka těch daňových incidencí na každém tom kroku. Což, daňová incidence je jak skloněná je křivka poptávky, jak skloněná je křivka nabídky. Já bych to teď tady musel kreslit a myslel bych to špatně. Takže je lepší stranit na Wikipedii. Ne, ale ještě jak je moc na křivu? Já bych to spletl. Já bych to tady teď musel vymýšlet. A navíc nemám kompresi. To je takový velký problém, co jim přijde, že je docela jako zásadní, je, že ti lidi vlastně ani neví, jaké ty daně jsou, kolik jich opadí. Podle mě jako jeden velký krok správným směrem by byl, kdyby ten zaměstnanec prostě dostal na účet všecko, i tu zaměstnavatelskou část, i tu zaměstnaneckou část, a pak by to musel prostě naťukat do toho internetového bankovnictví a poslat prostě na ten účet ve zdravotní pojišťovně, potom ten sociální, potom tomu státu, na finanční úřad a takhle. A to by podle mě jako ty lidi jako urcovalo hned, protože by museli polovinu těch peněz se naučit poslat někam, tak to by nikdo neposlal. To by laferová křivka by jako... No tam je právě ale problém s tím, že by to strašná spousta lidí neplatilo. No. Co s nima? Zavří? Což to bylo v té Americe, že? Tam to, kde kdo neplatil, tak tam vynalezli tu... Já nevím, jako ty odvody, které platí, že to platí ten zaměstnavatel. Možná to zaměstnavatel, ten stát si vyšlápne strno, že jo? On řekne, tak jako, nám tady přežijte, tolik my vám zakážeme činnost. Takže na zaměstnavatele se stát vyšlápne stadnic, takže to je vynález, prostě jak donutit lidi platit daně, že to neplatí ty lidi, ale ty firmy. No jasně.
Ty lidi o to pak neví. Ale jako tam je jako podle mě někde ve Švýcarsku aspoň některé kantony to mají, že tam musí jednou za rok přijít takhle a vysolit tam teda tu kantonální nebo tu městskou daň minimálně takhle. Je to prostě, no. A asi to tam nějak umí udělat, že tam nemají přeplněné věznice, minimálně se neplatí daně, já nevím. Ale jako u nás to není vůbec netuší. Já nevím, jestli to někdo neviděl, já jsem nepodal úplně oslnivý výkon v debatě s Michalem Píclem na Seznam TV v srpnu, tak on mi tam říkal, že superhrubá mzda, že to je nesmysl, že jemu by se líbilo, kdyby tolik vydělával. A když on to vydělává, superhrubá mzda. A to je ekonomický expert ČSSD. Nechápe, že vydělává superhrubou mzdu. Já si ne? To je zvězala s tím, že je ČSSD. Že? Možná to zvětšuje s tím, že ČSSD. No, právě. S tím, že mají problém teďka si zaplatit dluhy. No to asi nemůže pít celý teda, ale bude se muset rozstřihovat asi. Já vám teda děkuji všem za pozornost, děkuji za přednášku a za debatu. A teda teď bych ukončila takovou tu formální moderovanou část. A teď je to tady na vás, všem tady děkuju ještě jednou za to, že jste přišli. Můžete zůstat určitě, můžete si popovídat tak mezi sebou. A teda ještě jednou děkuju za pozornost a doufám, že se uvidíme zase příště. Až si kupte knihy. Jo, až si kupte knihy.